Vyhýbací manévr. Při porovnávání vozidel u vyhýbacího manévru je patrný hladký a plně kontrolovaný průjezd kolem překážky u vozů se zimními pneumatikami. Naopak na letních pneu je vozidlo nestabilní a v určitém okamžiku je zcela neovladatelné. Na vyhýbacím manévru je zřejmé, že vozidla se zimními pneumatikami zvládnou naprosto bezpečně náhlou změnu směru jízdy. Zimní pneumatiky provedou vozidlo nebezpečným úsekem a umožní tak automobilu vrátit se do původního směru jízdy. U letních pneu náhlá změna jízdy vyvolá krizovou situaci, kterou méně zkušený řidič není schopen zvládnout. Ještě jednou stejná situace s jinými vozidly.